Honzo, je to tvoje. Dobrý večer. Tak vás tady vítám. Dneska to bylo složitější. Organizoval jsem natáčení a trochu se to protáhlo. Takže možná teda trochu začnu pomalejc, abych tak jako trochu se vydýchal. Vlastně na jednu stranu z vlastní iniciativy, ale na druhou stranu i kvůli nějaké obecné poptávce. Je to dneska o Deši a víc, OK. Takže já bych úplně začal tím, že zajímá mě, někdo z vás rozumí Bitcoinu, nebo má s ním jakoby hodně zkušeností. Tak to je teda na to, že jsme v Polisu, tak to je docela malé množství lidí. No já vlastně začnu o svým představením, protože bylo to takhle vymyšleno, ta struktura, a myslím, že to dává smysl. V podstatě v roce 2012, někdy o prázdninách, já jsem takovou brigádu 12-hodinovou na směny, byla to hrozná makačka a objevil jsem Bitcoin zároveň, což bylo super, protože jsem došel z práce po těch 12-hodinových někdy nočních směnách a měl jsem aspoň něco zajímavého, co jsem mohl studovat. A jako určitě mě to hodně změnilo život, protože já jsem ani nějak moc nevěděl o kryptografii, nevěděl jsem o tady všech těch věcech, které s tím souvisí. A zdalo se mi to jako hodně zásadní věc, tak jsem to studoval, studoval jsem pak jakoby hodně ekonomii a začalo mě to všechno dávat smysl, že Bitcoin je revoluční věc, která si nějak jako zaslouží nějakou propagaci, adopci a další věci. V roce 2015 to jsem založil Bitcoin Solutions, protože chtěl jsem nějak jakoby svoje know-how nabízet lidem. A vlastně největší ohlas jsem měl na investování do kryptoměn, takže vlastně mám nějaké klienty, kteří skrze mě investují. Mám spíš jakoby fundamentální strategii, protože si myslím, že nějak jako úplně spekulativní strategie podle mě nedává moc smysl, když s tou, jakoby, která je hodně diverzifikovaná a která je docela bezpečná, můžete dosáhnout desítky procent výnosu během roku. Takže jakoby nedává pro mě úplně smysl si hrát na něco úplně nějaké stovky procent nebo nějaké takové věci, které dosahujete pomocí nějakých altcoinů nebo úplně nějakých spekulativních věcí. I když samozřejmě někteří to asi umí. No a vlastně já jsem tak čekal, že Bitcoin bude dostupný všem lidem, že to bude platební systém. A kolem toho konce roku 2015 nějak jako mě to začalo mě přicházet, že tam není konsenzus v té komunitě, nebo že je to takové rozdělené, že tam máme minery a ti dělají něco trochu jiného, než chtějí jakoby provazovatelé těch not. A jako nebyl jsem s tím úplně spokojený, protože jsem si představoval, že se to zvýší, protože na konci roku 2014 ti, kteří chtěli zvýšení block size, tak si představovali nějakých 8 MB. Pak se to začalo snižovat a jakoby doteďka je to furt na 1 MB. Lightning Network, co tak sleduju, tak je na spoustu roku ještě. Vím, že teďka Adam Beck měl nějaký příspěvek, kde uvažoval na tom jakoby scalingu 2 MB, pak za nějakou dobu dvojnásobek, chtěl to nějakoby v průběhu 3 až 4 let, což mě přijde jakoby dost pomalé, protože za 3 roky to už bude nějak rok 2019-2020. Tady budeme mít strašně moc lidí se smartfonem a myslím si, že by to chtělo nějak jakoby rychlejší adopci. A no takže díky tomu, že jsem pocitoval nějakou deziluzi a měl jsem to nějak na vrchol v tom roce 2015, tak jsem začal hledat
nějakého nástupce nebo nějakou konkurenci, která by tady tenhle problém řešila, tak jsem jakoby zkoumal jsem všechno možné, strašně moc samozřejmě mně přišlo, že tam jakoby nechápal jsem tu hodnotu těch věcí. Našel jsem nějaké altcoiny, které mě dávaly smysl, ale strašně velké množství, že on máme jich dnes kolem 700. A hlavně jsem šel potom problému s tím block size, s tou velikostí těch bloků, protože tam to je hlavní překážka podle mě pro nějakou adopci. A tak mě osobil nejvíc osobil Dash. A vlastně studoval jsem to nějakých 14 dnů a pak jsem jakoby založil Dashpay.cz stránky i nějaký Facebook, protože tady to vlastně nikdo neřešil. Na fóru byl jeden člověk na Dashtalku a potom vlastně jsem se musel dát bakalářce, tak tu jsem si zvolil na kryptoměny ve firemní praxi a to jsem vlastně studoval v Brně. Tam jsem rozebíral především Bitcoin, v druhé řadě Dash a v třetí řadě Ethereum a pak jsem nějak zkoumal monetární aspekty jako ochranu proti inflaci a nakonec jsem se zaměřil na praktickou stránku, kde jsem rozebíral i další řešení jako je MadeSafe, jak to zabezpečit a kde je ten přínos pro firmy. A teďka je vlastně září a jsem se přesunul do Prahy a chtěl bych tady působit a rozvíjet tady nějakou komunitu a dost možná se budu věnovat právě nějak Dashi. Takže v téhle části představím, jaký je Dash dneska a jaký je ve srovnání s Bitcoinem. Takže Dash má několik aspektů, a které jsou zajímavé. Je to určitě inovativní kryptoměna. Je to první fungující DAO od srpna 2015. Má určitě funkce zaměřené na uživatele, což je především instantní platby a nějaké soukromí při těch platbách. Ještě si chci zeptat ohledně času, jestli tady možnost nějak vyvidět čas. 5 minut uplynulo? Protože, aby to tak jako všechno vycházelo, jestli tady... Cože? Já si to teda... No. No, mám hodinky, tak já si to budu sledovat tady. A vlastně současný market cap je kolem 85 milionů dolarů při nějakých 15 tisících uživatelech. Tenhle údaj vlastně vývojáři kolem Dashe tak jakoby tohle udávají nějakou dobu. Jako myslím si, že už jsme se posunuli třeba k 16, 17, 20 tisícům. Ale vlastně to používání, když se podíváte na Block Explorer nějaké, tak tam vidíme nějaký 2,5 násobek těch transakcí v posledních měsících, že se to zvedlo. Takže to asi není úplně nějaký obrovitánský růst. A zásadním prvkem je incentivizovaná infrastruktura. Bitcoin jakoby má dostatečné množství not, nějakých 4,5 tisíce. Když by množství těch not, kdyby došlo k nějakému výraznému poklesu, tak by se začalo mluvit o tom, že se snižuje decentralizace, protože Bitcoin má díky těm nodům, má nějaký konsenzus protokol, kde vlastně se udržuje objektivita toho chování, že je tam vlastně dohlíží se na to, aby ty věci probíhaly tak, jak je nastavený ten konsenzus. A vlastně šíří se tam všechny ty informace. Byl by to určitě docela problém, kdyby
ty nody poklesly hodně výrazně. Minimálně vlastně tohle byl jeden z výrazných důvodů, proč vývojáři Bitcoinu nechtěli dovolit výrazné zvyšování toho block size. Unikátní funkce. Je to teda, jsou to okamžité transakce, soukromí a zastupitelnost, protože díky tomu, že tam je nějaký coin mixing protokol, který je tam díky masternodám, tak díky tomu nehrozí, že nějaké deše by měly jinou hodnotu než jiné deše, protože by je před váma používal člověk k nějakým, dejme tomu, nelegálním nebo jiným věcem, protože každý to vidí jinak, je to docela i subjektivní problém. No vlastně poprvé o tom mluvil Christoff Atlas, ten tady byl na posledním Hackers kongresu. Mě to vlastně hodně zaujalo a určitě vlastně můžou mít jinou hodnotu. To je ten problém, že to naruší hodnotu a vnímání hodnoty. Decentralizované financování a správa, to tady vlastně je zajištěno skrze ty masternody, kdy k tomu se dostanu později, ještě k tomu rozpočtu a ta infrastruktura, no, jasné. Takže tady vidíme ten decentralizovaný model financování, kdy 45% jde na bezpečnost, což je vlastně jakoby z block rewardu, a ta bezpečnost to je skrze ten mining, 45% jde na infrastrukturu, což jsou incentivizované masternody, teďka jich je kolem 4100 masternod. Díky tomu je ten systém decentralizovaný, co se týče infrastruktury. V podstatě, co se týče počtu nod, tak je to hnedka po Bitcoinu. Je tam jakoby těsný rozdíl a myslím si, že významné je to, že díky té incentivizaci bude možnost mít ty masternody velice silně vybavené. To znamená, můžou to být silné dedikované servery, které budou zvládat, zpracovat obrovské množství dat, desíti, stovky, násobky běžného počítače nebo mnohem víc. Incentivizace je, že jsou odměňováni. Je tam, jednak je tam teda vlastně proof of work a pak je tam vlastně proof of service, kdy ty masternody jsou vlastně hlídány, aby dělali to, co dělají. To znamená především, že jsou online, že mají otevřené porty a že tam vlastně propouští všechny ty věci. A za to vlastně dostává nějakou odměnu, která se uděluje při každém jakoby novém bloku. Rozděluje se, tam jakoby ta bezpečnost je z toho proof of work, tam se vygeneruje nějaká entropie a pak se to rozděluje těm masternodám. Já jsem nikdy nepochopil, proč se člověk rozhodl, že bude mít jenom ten těžící nou, když může zároveň být masternod. Proč nejsou všichni těžaři masternod? Jasné, protože je tam potřebný kolaterál, to je 1000 dash. Protože ono by vlastně ani nešlo incentivizovat úplně každého, protože díky tomu by měl 10 tisíc nebo 100 tisíce not. Jo, ty masternody, jednak jsou tam ty informace o té zprávě. Těch 10%, ty projekty tam jsou vlastně uložené. Teďka se to jako dostává do další fáze. Víceméně, jakoby, že to bude mnohem rozvinutější, bude tam mnohem víc možností,
co se týče toho financování projektů a řízení těch projektů. A ty projekty, to znamená co? Co to je to za projekty? Jo, k tomu se dostanu hnedka. Každopádně tady mám, že říká se tomu dneska hodně jako pokladnice, těm 10% rozpočtu za každý měsíc. Tak to vymyslela Amanda B. Johnson, pokud vím, a jako dává to docela smysl. Já se ještě vrátím k té otázce, takže ty masternody mixujou coiny s těma vlastníma coinama, co má jako kolektora, jak tam dochází k tomu mixování? K tomu dochází, je to docela složité. To posíluje mezi sebou. Jo, já jsem ještě neřekl, tam je v podstatě nějaké kvórum, k tomu dochází, tam v podstatě pokaždé jsou jiné masternody, které jakoby rozděluje to kvórum nějakých 10 masternod, které, skrze které v tu jednu dobu prochází jednak ten mixing a jednak i to rozdělování těch 45%, to znamená, že to je nějakých 1,9 dash dostane jedna masternoda teďka přibližně za týden. Je to tam jakoby, je to hodně náhodný proces, stejně jakoby ten mining. Je to furt deterministické, takže jakoby matematicky je to objektivní a zásadní jsou ty kvora. Takže jsou to pokaždé jiné masternody, takže když máte několik kol toho coin mixingu, tak není vůbec šance, aby to bylo vysledovatelné. Protože vlastně bylo by potřeba obrovského rozpočtu, abyste pořídili všechny ty masternody. Ta otázka zní tak, jestli se mixuje jenom ten průtok, který je v rámci jednoho toho bloku, anebo jestli to mixuju s tím kolaterálem. Ne, to se nemixuje s kolaterálem. To je úplně něco odděleného. Ten kolaterál je potřebný k tomu, abyste spustili tu masternodu. Bez toho to nespustíte. To je tam vždycky kontrolováno. To je vlastně součástí toho konsenzu. To nějak neběží na Bitcoinu. Když mluvím o té odměně, tak to je samozřejmě ta nová emise. Ta nová emise se dostává tady k těmto třem stranám vlastně rovnic. No, oni si to úplně nenechávají. Tam jsou mechanismy, díky kterým to prostě musí dostat ty masternody, ale jakoby ta entropie se počítá z toho proof of worku, že tam jakoby, že to je náhodný proces. A jaká je motivace mít standardní node, aby se to teda nenechává? Motivace, no nejbezpečnější nějaká validace těch vlastních transakcí, že vlastně víš, že ty transakce, které jsi odeslal, tak že tam fakt není finanční odměna za to, že poskytují tu výpočetní kapacitu. No ty masternody jsou incentivizovány, ty dostávají ty peníze, ale klasické nody, ty nejsou nějak incentivizovány. Oni nejsou v podstatě nikde incentivizovány, takže v podstatě řešení je tady tohleto. Nikdo to zatím do teďka neřešil. No pořád nerozumím, proof of work je teda to, že těžaři těžejí, potvrzují transakce, ano. A jako u Bitcoinu je tam emise těch coinů, který jo. Oni si přece nechávají, ne? Jako to je jejich odměna za to těžení. Je to tam takhle nebo ne? Ten konsenzus je nastavený tak, že oni dostanou těch 45%, 45% dostanou ti, kteří provozují masternody a 10% se rozdělí každý měsíc pomocí superbloku. To je ještě samostatné. Že si je nenechávají, jako nechávají si. No všichni si je nechávají, samozřejmě. A není to jakoby, ten kolaterál není v tom smyslu, že by se s ním nedal hýbat. Vy s ním můžete hnedka hýbat, že to není jako třeba u Steamu, kde tam mají nějaké ty tři měny a nedá se s ním pořádně hýbat, že se tam nějaký ten power down, máte na to 2 roky,
Takže tady není jakoby ta likvidita nějak narušená. To je to, že tam jsou těžaři a že jsou odměňováni. No, těžaři a vlastně ti, kteří mají ty masternody, tak to můžou být úplně právě jiné entity. A ty těžaři především jakoby vezmou peníze a koupí si nějaký ten hardware nebo si udělají firmu a začnou to vytvářet. Zatímco, když provozujete masternodu, tak vezmete peníze, investujete do Dashe. Když máte, kolik máte tisícovek Dashe, tak tolik můžete mít masternode. To je proof of service, protože proof of stake to určitě není, protože tam musíte splňovat nějaké požadavky. Musíte být online, musíte mít ty propustné porty. Ne, master to určitě netěží. On je to v podstatě úplně normální klient. Použijete několik skriptů, které můžete udělat, když máte těch tisíc dáš někde. A teprve potom ji můžete spustit a dostávat za to nějakou odměnu. To, na to jsou průvodce, jakoby, jak si to nastavit. Prosím? Tu funkci, že je online a že je tam dostatečné množství těch not, aby nedošlo k tomu, jednak když těch not bude málo, tak to bude trvat dlouho té komunikaci a pak taky to posiluje nějak ten konsenzus. Udržou blockchain, ano. A samozřejmě ve třetí části vám řeknu o nějaké evoluci Dashe a tam vlastně nebo určitě neudržují jenom blockchain, to jsem teďka řekl nesmysl. Jsou tam ty instantní transakce, které jsou jenom díky těm masternodám, jinak by to nebylo možné. Potom je to ten coin mixing, který by nebyl možný takhle dobře, díky tomu, že tam je ta odměna. Nebo díky tomu, že musíte mít těch 1000 dash, abyste měli jednu masternodu, tak kdybyste na to chtěl zaútočit a mít informace o všech transakcích, tak vás to vyjde na obrovské množství peněz. Ne, instantní transakce jsou v síti Dashe. Já jsem to tady chtěl jakoby co nejmíň o technických věcech, takže tady mluvím o tom, o těch konceptech. Je to zajímavé, no, je těch paperů je několik, je to jakoby několik desítek strán, když si to chcete pročíst. A v porovnání s Bitcoinem, který má nějakých ten 6 nebo 7 stránek, tak než si člověk uvědomí všechny ty koncepty, jak fungují, tak tady tyhle ty uzly fungují úplně stejně. Tam jde o to, že v podstatě vy úplně vymažete předchozí stopu. To znamená, že nebude známo, co se dělo s těma coinama předtím. Ale co se s nima stane v budoucnosti? Jo. A jak by se to ztratil? Znamená, já jsem poslal do celé sítě, kde by tam byl jeden jediný uzel, který se prostě archivuje tady všechny transakce, tak to pak může v budoucnu několik utáhnout. Tohle ano, ale nedostane se jakoby do minulosti. V tomhle tom to funguje úplně jako bitcoinová síť. Ale že jo, to se dá hodně těžko vysledovat, odkud to pocházelo. To byste museli právě provozovat obrovské množství not a stejně byste se nedostali do té minulosti, což je ten rozdíl v Bitcoinu a u Dashe. A ještě je tam jako podstatné, že to je jakoby jenom volitelná tahleta future, tady tahleta funkce, nemusíte to vůbec používat. Takže
Rozuměl jsem správně, že těch masternodů je přes 4000? Jo, 4000 z toho plus minus. 4000 a 1000 dashů, to znamená 12 000 dolarů je kolaterál. To opravdu do toho přes 4000 lidí nasypalo tolik peněz? 50 milionů. Jo, 12 000 v současnosti takhle vychází. Jo, ale protože ten dash byl předtím levnější, tak ta investice nebyla taková dneska, až to takhle vychází. Samozřejmě, ta cena se vyvíjela v čase. A já bych teďka nějak utnul ty otázky, protože to bychom jsem vůbec nevysvětlil všechny ty věci. Takže k čemu to všemu je používané? Teďka mám na mysli ta pokladnice. Jednak platy vývojářského týmu a vlastně Dashcore, kterých je tam v podstatě nějakých 15 lidí dneska. Pak je to samozřejmě ta infrastruktura, to jsme teďka rozebírali hodně detailně, nějaké softwarové licence pro vývojářský tým, PR a marketing, konference, nové nápady a víceméně úplně všechny možné věci, které by nějak mohly pomoct rozšíření deše a adopci a samozřejmě především vývoji, protože na tom to všechno stojí. Se dívám, že... To je Flux, tak já to vypnu. Není úplně dobré. Zrovna se setmělo. A tohle to je vlastně ten vývoj toho rozpočtu. Tady vidíme, že díky tomu, že samozřejmě rostl Dash, tak teďka je k dispozici nějakých 100 000 dolarů každý měsíc pro ten rozpočet, který se rozděluje. Což si myslím, že je skvělý růst. A myslím, že to ukazuje, že to docela funguje. Díky tady tomu, že to je tak nastavené, tak je tam určitá zpětná vazba. A ta zpětná vazba je o tom, že když to dělají dobře, když se ty peníze dobře rozdělují, tak vlastně roste hodnota těch investic. Jednak těch uživatelů, kteří mají nějaké malé množství deše a především těch, kteří investovali do Masternode a provozují je. Tak vlastně teďka se dostávám k třetí části a to je evoluce deše. Tady si myslím, že to bude nejzajímavější pro nějakou širší veřejnost, protože je to celé o normálních lidech, o vlastně o nějakých vašich maminkách a babičkách nebo vašem bratrovi. Takže co vlastně teďka čeká Dash? Dash Evolution je tady ve vývoji už od minulého roku, přibližně od listopadu, kdy to vlastně Evan, což je hlavní vývojář, kdy to nějak oznámil. Takže co nás čeká? Je to uživatelsky přívětivá kryptoměna, decentralizovaný e-commerce, plná podpora, co se týče jakoby webu a mobilu, že tam v podstatě, když se omezí nějak závislost na těch plných peněženkách a na tady všech těch věcech a především jakoby skrze decentralizovanou API se dá všechno možné strašně zjednodušit a přitom jakoby zachovat obrovskou kapacitu té sítě. No a Dash chce být decentralizovanou konkurencí PayPalu a Google peněžence například. Já si myslím, že to míří spíš k tomu, aby to byl nějaký globální platební systém. No jo, takže jsou to tady ty webové peněženky. V současnosti, já tam vlastně mám i nějaké náhledy toho, jak by to mohlo ve finále vypadat. A ty webové peněženky, má to nějaký význam z toho důvodu, že dneska to strašně lidi odrazuje. Posíláte peníze na nějaké jako alfanumerické dlouhé adresy a jako spoustu lidí to máte. Určitě obrovské množství lidí to vůbec nezačne používat, ten Bitcoin kvůli tomuto. A starší lidi fakt si nebudu představit, jako samozřejmě skenujete QR kódy, ale kdyby se
dalo posílat na účet, který máte nějakou přezdívku nebo nějaké jméno, tak by to bylo mnohem jednodušší. A kdyby jste měli nějaký friend list a jenom byste si někoho přidali a už byste měli všechno pořešené, klidně nějak jakoby to soukromí těch transakcí, tak si myslím, že by to bylo mnohem lepší. Jo, jsou to tady ty lidsky čitelné adresy, jak jsem se zmínil, okamžité soukromé transakce, protože jednak ten Dash má infrastrukturu, která má několik prvků. Jednak jsou to ty klasické nody a ten mining, pak to jsou ty masternody, které poskytují další služby. A třetí část je právě ten Dash Evolution, na kterém by měly běžet všechny ty věci decentralizovaně skrze decentralizované API a vlastně mělo by to být pro úplně běžné lidi. Samozřejmě zůstane ta standardní infrastruktura, budete moct mít Electrum valetku, kde si hodíte trezor a budete tam spravovat Dashe, ale samozřejmě pak bude tady ten Dash Evolution a tam to bude fungovat trochu jinak, budete tam mít třeba standardní dvoufaktorovou autentifikaci, což by u Bitcoinu nebylo vůbec možné, protože tam nemáte vůbec jak to pořešit, protože to je do určité míry je to centralizované, bych řekl, ta dvoufaktorová autentifikace, nebo minimálně by to bylo dost složité, tohle asi jako nikdo ještě nevymyslel. Mělo by to být hotové, to znamená jako nějaká funkční verze pro lidi, teď nemyslím žádnou betu, prostě už jako funkční by to mělo být v druhé půlce roku 2017, což si myslím, že, myslím si, že je to super, že to bude takhle rychle, protože nemám vůbec představu, kdy ten Lightning Network, kdy to nějak vymyslí. Jasné, jo. Tady bude nějaký dash drive, to znamená, že tam bude nějaký obrovský, jakoby obrovské úložiště, které bude fungovat jako ramka, tohle se vlastně chystá na 12.2 a určitě tam bude něco takového. Bude to samozřejmě jakoby mít nějakou decentralizaci, nebude to prostě nějaká databáze. Jde o to jakoby vybalancovat tu decentralizaci, což je hrozně složitý problém a zároveň to zkombinovat s tím, aby to mělo obrovskou propustnost a ještě, aby to bylo jakoby uživatelsky přívětivé, což právě je možné skrze tu decentralizovanou API a ten systém Masternode. Dash stejně jako Bitcoin má vývojáře a vyvíjí se na rozdíl od, řekněme, jako finančního systému, který je právně ukotvený a vývoj tam v podstatě neprobíhá. Jediná inovace za posledních 20 roků byly bankomaty, jak říká Volcker. A jako nebál bych se toho, může k tomu dojít, ale čím víc bude vývojářů a čím víc na to budou lidi myslet, tím dřív se to vyřeší. Určitě existuje nějaká cesta, jak to jakoby nějak vybalancovat. Jo, ale díky tomu, že tam budeš mít nějaký friend list, tak si tam toho člověka jednou přidáš a už ho tam máš na pořád. Takže
nějaká složitost toho procesu bude i tak jakoby hodně zjednodušená. A navíc přece si můžeš jakoby naskenovat QR kód, já nevím, toho člověka. Z toho to bych jakoby nedělal větší problém, než to je. Myslím, že tohle je jakoby spíš jako minimální problém. Jo, je to ten multisignature, který bude nějakým způsobem ukotvený tady v tom třetím stupni. To znamená, že to bude využívat té komunikaci skrze decentralizované API a díky těm masternodám, tak to bude záviset na nich, že to jako nebude v těch vlastně nižších vrstvách, že to nebude třeba v tom dashboard klientu, v tom klasickém plnohodnotném klientu, který je docela těžký. Teďka v současnosti nikoliv, ale že jo, dnešní Bitcoin Core klient, jestli blockchain má nějakých 75 GB, už to trvá nějakou dobu, než to rozjedeš. A tohle to má obrovské výhody, že jo. Skrze peněženku, kterou máš třeba v telefonu nebo někde jinde, tak si budeš moct nastavit ten multisig během pár chvil. Pak taky jednoduchá integrace pro obchodníky. Bitcoin vlastně závisí na platebních bránách, což je zase nějaká centralizace, a Dash se k tomu chce zase jakoby vrátit, že chce i tohleto decentralizovat, a díky té DAPI bude možnost zadat několik prostě řádků kódu a bude to všechno fungovat. Jo, takže tady jsou nějaké ty funkce, bude to založené na přihlašování, budou tam nejnižší poplatky, uživatelský přívětivé peněženky, jednoduché platby, okamžité platby, soukromé účty a zároveň účty vynášející úroky. Vlastně dneska musíte mít těch 1000 Dash, abyste mohli udělat si masternodu, a v tom novějším systému byste mohli mít nějaký jenom share z toho a vlastně byste se mohli podílet na tom rozhodování, a vlastně tím by se zase posílila i ta decentralizace, ale tohle to samozřejmě bude možné až tady v těch novějších verzích. Jo, a je to ten decentralizovaný API přístup, jak jsem říkal, a rozšířená bezpečnost. Pak tam budou ještě nějaké uživatelsky vytvořené aplikace, to znamená, že v tom klientovi Dash Evolution budete moct mít nějaké aplikace, to znamená jako nějaký App Store, ale ten bude běžet na Dash Evolution, takže a ty aplikace, těžko říct, co z toho bude, určitě nějaké věci, které vám budou pomáhat se správou financí, a kdo ví, co všechno lidi vymyslí. Tady jde jenom o to, že to bude obdoba spořícího účtu, kdy jako není to jakoby úplná obdoba, je tady o to, jde o to, že budeš dostávat nějaký ten výnos těch masternod. Jakoby díky tomu se nějaký způsobem... Se bude víc rozdělená mezi všechny uživatelé? Jakoby tohleto je jenom nějaký koncept, k tomu to přesně nemusí dojít, ale ta možnost tady pravděpodobně bude. Tady nejde o poskytování úvěru, tady jde o to, že si tam v tom Dash Evolution budete moct otevřít takový účet a automaticky budete mít nějaký podíl, a díky tomu podílu budete moct hlasovat, rozhodovat o řízení a správě toho Dashe, a zároveň budete něco získávat. Jo. Můžou to být samozřejmě i fíčka, ale k tomu to vám úplně přesně neřeknu. Protože to tady vlastně ještě není, tady tyhle věci. Tohle jsou nějaké koncepty, ke kterým to směřuje. No,
tady vlastně, abych jakoby ilustroval jako dál ty věci, tady jde o to, že Bitcoin, a vlastně když se podíváte na to, jak dneska funguje, tak funguje ze všeho nejlíp jako určité jako digitální zlato. Proto když teďka po G20 Bitcoin šel nahoru, tak to hodně souviselo s tím, že ten Bitcoin je vzácný a že je to ochrání před znehodnocením juanu, ke kterému pak myslím docházelo. A vlastně většina nějakých růstů tak je hodně spojena s Čínou poslední dva roky a už ne tolik jakoby s nějakým pokrokem, protože všechno hodně dlouho trvá u Bitcoinu. Těžko se tam dosahuje nějakého konsenzu. Nedošlo do dneška žádnému konsenzu, co se týče block sizeu, teda respektive došlo, a ten je furt ten 1 megabyte. A u Dashe došlo k hlasování, a to už může to být i nějakých 10 měsíců, kdy vlastně bylo rozhodnuto, že ve 12.2, teďka jsme 12.0 v podstatě verze, čeká nás 12.1, pak bude 12.2, tak ve 12.2 by měl být Dash 2 megabajtový block size. A vlastně už dneska je vlastně Dash má 4x větší propustnost, když to vezmeme jakoby v té architektuře toho systému, protože jeden blok vychází na 2,5 minuty, což znamená ten 4x. Ano? Kdybychom si tady přepést takovou nějakou transakci, jako bychom viděli, jak to okamžitě? No, já, jako jestli máš nějakou, já myslím, že můžem potom, není problém, jestli máte někdo Dash voletku, můžete si to nainstalovat na Google Play, tak potom není problém. Já myslím, že to nepovíme na tom webu Ne, tady jde v současnosti jde o koncept Dash Evolution, proto se to jmenuje evoluce Dashe. Ještě jsem se chtěl dostat samozřejmě k tomu, jaký je ten vývoj. Teďka se bavíme o nějaké vizi samozřejmě. Ale instantní transakce samozřejmě jakoby fungujou. To můžeme vyzkoušet klidně kdykoliv. Tady mám nějaký pohled do budoucnosti, jak by to mohlo vypadat. Tohle jsou vlastně oficiální. Nějaký náhled. Ve smyslu, že je to od vývojářů, takže k tomuto se směřuje a takhle se bude pracovat s frontendem a s backendem. Takhle se to bude integrovat, aby tohle to byl nějaký výsledek. V té aplikaci byste měli být nějaké teda účty, jak jsem říkal, nějaký ten friend list, aplikace a bylo by to být hodně jakoby uživatelsky přívětivé. Myslím si, že tohle je, jak to vypadá ten náhled dneska. Myslím si, že je to úplně nesrovnatelné s tím, jak vypadá třeba Bitcoin Core. Je to mnohem jednodušší. Máte tam vlastně i nějaký přepočet v dolarech. Znamená, že tam se uchovávají privátní klíče od Dashu. Jestliže se budou tímhle způsobem vyvíjet a forkovat a něco všechno dalšího, tak bude ta ostatní infrastruktura na tomhle vývoji stačit. No, ta infrastruktura je založena na těch masternodách a v současnosti moje masternoda stála jakoby VPSka, mě vychází na $5 za měsíc a CPUčko je vytíženo na nějakých 10%. Vlastně si to žere nějaké 2% z toho, co tam mám. To znamená prostě jenom několik gigabajtů za měsíc. Takže když to srovnám s tím, že mě to vynese nějakých $90 za měsíc, a že mám v podstatě nějakých $85 jenom do kapsy za ten provoz, tak bych se toho nebál. Otázka zněla jinak. Dneska je Dash měna, která je integrovaná například do
peněženky, myslím, že v Elektronu nebo v nějaký peněžence, spolupracuje třeba s Trezorem, kde se neuchovat privátní klíče. Když už to nebude, jak to chápu, takhle měna, ale v podstatě komplexní nějaký systém, skoro až ultra operační systém, tak jestli to pořád bude kompatibilní s těma, s tou infrastrukturou, se kterou je to kompatibilní dneska. Jo, to tam bude zachováno, jak jsem říkal už před pár minutama. Plně zachováno. Jo, protože tohle je třetí stupeň a tohle to se bavíme o tom prvním stupni a co tam je zachováno. Jo, takhle by to mohlo vypadat na mobilních telefonech a jo. Pak jsem si připravil ještě něco navíc, co tady nebylo vlastně na předchozích meetupech, deše, co se vůbec nerozebíralo. Tohle je nějaký Cantův diagram toho vývoje, kam to směřuje. Teďka jsme, nějak se finišuje 12.1. Ta 12.1 trvá strašně dlouho, protože ten systém se hodně mění. Musí se tam připravit ten dash drive, všechny ty věci. Je to, není to sice Turing Complete, to není, ale bude to jakoby nějak jakoby objektově orientované, budou tam nějaké objekty, které se tam budou vytvářet, což budou ty usernames, uživatelské jména, všechny tyhle ty věci budou jako objekty na tom dash driveu. Takže ta přeměna a vytvoření tady ještě nějakého, dejme tomu dalšího blockchainu, který tam bude nějak komunikovat s tím předchozím blockchainem, nebo řekl bych, že to bude něco jako blockchain, protože to bude sdílené, decentralizované, jenom se tam ty věci budou ukládat trochu jinak, než bitcoinové blockchainu, budou se tam ukládat spíš jako nějaké objekty. Jo, ta hodnota, tak hodnota je normálně dána hodnotou dashe na směnárnách. Čili tam je jako to zase na konkrétní směnárnu, ale to pak není teda jako decentralizované? Ne, to je plně decentralizované, protože tady, já jsem říkal, tady se bavíme furt o té emisi. A ta emise, k ní dochází jednou za měsíc a jakmile se vám to ocitne v peněžence, tak s ní můžete dělat úplně cokoliv. Tady jde o to, že ten dash má nějakou hodnotu v čase a tohle je vlastně přepočtené. Nějaká cena. Tam ta tvorba je samozřejmě v dashi je stejná, ale ten dash o tolik změnil hodnotu. Takže jde o tohle to. Hodnota všech kryptoměn je známá skrze směnárny, tak to funguje úplně běžně a roky. Jo, ale nelze zjistit tu hodnotu jako decentralizovaným způsobem. Jako máš na mysli, jako, že bys chtěl nějaké decentralizované směnárny? No decentralizovaný takhle, nebo to celý je jako decentralizovaný, nebo ne? Tak jak u Bitcoinu. V podstatě jako rozdíly mezi Bitcoinem a Dashem nějaké nejsou, jenom teda Dash přidává prostě věci navíc. V tomhle tom je to úplně stejně jako u Bitcoinu. To je samozřejmě orientační, ta cena se mění prostě každým okamžikem. Jde to prostě ilustrovat ten vývoj a k čemu to vede. Orientační to je, ale to je ta výjezdí dělu pro klienta, ale no tak tohle je problém všech kryptoměn, že jak chceš garantovat, Bitcoin prostě garantuje měnovou bázi a centrální banky se snaží garantovat nějakou hodnotu a
myslím si, že dlouhodobě se ukáže, že skrze stabilní měnovou bázi se dosáhne mnohem větší stability. Takže myslím si, že nemělo by smysl, aby nějaký algoritmus něco vyhodnocoval. Tady vlastně jsem chtěl ukázat, že brzy budeme v alfa. Dostane se k tomu potom ještě. Teďka se blížíme k alfa verzi a vlastně teďka jsou tam ty nejkritičtější věci. Ta 12.2, tam se bude víc rozvíjet ten dash drive a spousta dalších věcí s tím, že se rozjede nějak jako integrace backend, frontend a vlastně to spuštění by mohlo nejdřív k němu dojít v dubnu, což si myslím, že je hrozně moc brzo na to, jak jakoby velká věc to je. Tady mám něco k vývojovému týmu. Asi bych tomu řekl akorát, že se to teďka rozšířilo v posledním měsíci o nějaké 3 lidi a že je tady několik vývojových týmů, protože je tam těch položek hodně, které nejdou úplně do sebe, protože něco souvisí s tou první vrstvou a něco s tím prvním stupněm a co souvisí s těma vyššíma stupněma. A to je vlastně všechno a teďka teda zase k těm dotazům. Tak já bych se chtěl zeptat, že ten dash mixuje ty mixe, jakým způsobem to je vlastně mixovaný, jak funguje? Jak to funguje? Spustíš klienta, vybereš, jaké množství chceš vlastně, nevím tomu, anonymizovat a pak to probíhá, ten proces. Jak to probíhá? Já bych chtěl prošel přečíst si white paper k tomu. Jak myslím, že se to vlastně mixuje? Jo, mixuje se to samozřejmě s našima dalších uživatelů. S těma, co taky chtějí udělat transakci v tu chvíli? Kteří chtějí anonymizovat ty svoje deše. Ty se anonymizuješ a pak je používáš na transakce, až když ten proces proběhne. Není, je to volitelné. Jo, ty se bojíš o nějakém anonymním přijímání. Anonymita odeše je skrze tu funkci, která se nazývá private send, kdy vlastně využiješ toho mixingu. Tam jde především o udržení té zastupitelnosti a toho soukromí. Ale tohle to tady není momentálně vyřešené. A vlastně, protože tohle je vlastně nějaký vylepšený coinjoin, který je odolný vůči Sybil attacku. Protože kdybys mohl najednou prostě nainstalovat tisíce nod do sítě a díky tomu bys měl přehled a nestalo by ti to jako žádné další náklady, tak bys mohl získat všechno, všechny informace docela levně a díky tomuto, že tam je potřebný ten kolaterál, který je docela obrovský, 12 000 dolarů a to jenom na jednu, což ti vlastně k ničemu nepomůže, nezjistíš nic, když vlastně ten mixing obvykle je nějakých 8 kol. Takže jakoby matematicky tam ta šance je prostě, já nevím, 1×10⁻¹⁰, když máš ten jeden strašně malé číslo, to úplně jako by nic. Ano? Tak si už
Jo, jasně. To všechno jako by proběhne blockchainem. Tam to tam je, ale to je zase pojištěné tou incentivizací těch masternod. Tam těch 1000 dashů, které jsou jako kolaterál, jsou tam napevno každého toho dobu, že s nima nemůže hnout? Ne, může s nima hnout během sekundy. V tom není problém. Jenom se samozřejmě zruší... Jenom nedostane za to žádnou odměnu potom. Vlastně ten masternod se zruší během nějaké chvíle. To kvorum, které tam je, tak to detekuje tuhle informaci a systém je vyřazený. Já se ptám, protože mě to vychází matematicky, že při tom počtu nodů a při tom kolaterálu je dneska zhruba 60% jo. těch dešů v kolaterálu. Určitě, je to tak. Takže když by bylo víc nodů, tak tam může být třeba 90%. No může, je to teoreticky to možné je. Tím pádem jako si dělat decentralizovat. Jestli 60% roční kapitalizace je rozdělen mezi 4000 nějakých individuí a zbývá tam 40%, který teoreticky... Je, tak ono to v podstatě je to necháno na nějakých tržních mechanismech a když ta poptávka je taková, tak to vede k tomu. Podle mě právě otázka, je ten systém nějak řeší, či těch 4 tisíc jsou různí lidé, alebo je to jeden a ten samý člověk? No, jeden a ten samý člověk by to mohl být, kdyby vlastnil všechno, že jo? Což se neděje samozřejmě. Třeba na Dashvale, což je stránka, skrze kterou, kde jsou jakoby zobrazené všechny projekty, které dostávají jakoby nějaký rozpočet, tak tam je v současnosti nějakých 600 uživatelů a zaregistrovaných nějakých 1500 masternod, takže pravděpodobně je tady obrovské množství uživatelů, kteří každý má jiné zájmy. A vlastně už jenom díky tomu, že tady spousta těžařů i v čase byla, tak se všechny ty daše se dostávaly k různým lidem. Jaká je adopce ze strany obchodníků? Pokud se to měna zaměřuje na nějakou uživatelskou... No, v současnosti jsou to desítky. Teďka je tam jakoby nějaký projekt, který to řeší. Jsou tu nějací lidi, kteří mají autobus bitcoin.com. Teďka měli nějakou propagaci daše a chtějí zvednout o nějakých 100 obchodníků, což by bylo teďka nějakých 160 nebo tak nějak je to číslo. A díky tady tomu financování si myslím, že to dál poroste. A pak samozřejmě díky tomu Dash Evolution, kdy tam bude obrovská propustnost. A pak taky jde ještě o to, že existuje Lamassu, které podporuje Dash, jakoby bankomaty, a potom jakoby vytváří se co nejvíc nějakého. Na GitHubu je spousta projektů, které se jakoby rozvíjí a poskytují různý ten kód v různých jazycích pro tady tyhle ty obchodníky nebo platební brány a tak dále. No tak Dash má tu funkci, že má instantní transakce a je mnohem levnější, zatímco když si tady koupíš kafe, tak je to vyjde v úplatku na třeba 1,80 Kč, což samozřejmě je zanedbatelné, ale u kafe to úplně není nejlepší, když to stojí tolik peněz, tak u Dash ti to nevyjde v podstatě ani na jeden haléř. Takže jednak ty instantní transakce jsou zajímavé, protože ty vlastně si vystavený riziku nějakého double spendu v tom krátkém času, když jako přijmeš zero confirmation transaction u Bitcoinu, že to je docela problém, že prostě musíš čekat plus minus desítky minut, abys měl jistotu, že ta transakce, že jsi to dostal na svou adresu a udeš je to hned, což si myslím, že docela jakoby je taková funkce, která může lidi zajímat.
Já teďka spíš slušel bych, protože už ty neměl žádnou otázku. Mě by to zajímalo taky. Jo, takže to bylo, jak je to řešené? Je to díky tomu kvoru, které se neustále mění, což je tuším nějakých 10 masternod. A vlastně všechny masternody mají o tom informaci. Je to prostě uložené v tom konsenzu. A jakmile je to v tom konsenzu, tak ty s těma penězma nemůžeš nic dělat a potom to ještě projde zase skrze proof of work miningový standardně. Takže je to jakoby zvýšení bezpečnosti a nic to jako navíc nestojí. Mining reward, tohle je věc, kterou udeše úplně neúplně chápu, proč je tak nastavená, protože tam se odměna snižuje jakoby proporcionálně, když se zvyšuje jakoby ten výkon. Takže že tam je to nastavené, aby tam bylo vždycky především nějakých 81 GHz výkonu. A potom, jakoby, že ta odměna už tolik neroste, protože u Bitcoinu, kdybys najednou jakobys hodně zvýšil, tak bys jakoby dostal hodně těch Bitcoinů, protože bys to zvládla rychlejc, tak tady to tak není. Tady navíc je tam vlastně Dark Gravity Wave, to je vlastně ten algoritmus, který se stará o ten targeting té složitosti a ten to upravil vlastně po každém bloku, že to je hrozně rychle. No, neřekl bych konstantní, ale je to trochu jiné než u Bitcoinu. Jakoby ten důvod, jak říkají vývojáři, je ten, aby to jakoby nestalo moc, ta bezpečnost, ale tohle to je jediná věc, kterou na tom další nechápu a nedává mě smysl. Protože... Prosím? Zajímalo mě to, já jsem zase jakoby asi nejsem schopný to úplně promyslet tady tohleto do detailu, ale jako nedává mi to smysl, to je jediná věc, která mě nedává smysl. Jo, to by mohlo být ono. Tam je to garantováno a jakmile se to hodně sníží, tak ta odměna strašně moc naroste. Násobky určitě. Takže asi kvůli tomuto. No, teď to máme kolem hodiny, takže ještě tak 2-3 dotazy. Jsou tam úplně lajci, kdyby si to teda chtěl koupit, než co musím dělat? Jo. Potřebuješ nějakou peněženku, můžeš mít papírovou peněženku nebo peněženku v počítači nebo v mobilním telefonu a to je asi úplně zásadní předpoklad. A druhá věc je, že koupíš, což můžeš udělat osobně skrze člověka, který ti to prodá, nebo skrze směnárnu, kde vlastně ty tam pošleš peníze a vyměníš tam vlastně koruny za dash, což teda za koruny to není možné, ale můžeš si je poslat třeba do Bitstampu, kdy si je přivezeš na Poloniex a na Poloniex si ho nakoupíš, protože tam je likvidita, takže to bude ve výsledku úplně nejrychlejší a pak vlastně budeš mít, pak si je pošleš do peněženky. A je tam nějaká minimální částka, kterou? Není, ale když si budeš ho posílat zahraniční platbu, tak bys tam měl něco poslat, aby to nebylo ten poplatek dražší, než to, co pošleš. Čeho myslíš? Tak jako tam je ten konjoin, nejvolentální, a já
Jo, to je, jde to přes Dashcore a v současnosti to není v žádné jiné peněžence. Vím, že se vyvíjí Copay a všechna ta infrastruktura kolem toho, Bitcore servery, ale tam, nevím, tam to asi taky nebude. Bude to, tady tyhle věci budou skrze Dashcore asi hodně dlouho a pak to bude možné skrze Dash Evolution, až to přijde. Jestli je to co? Je to v user interfaceu, je to tam úplně vidět a zjednodušovalo se to ve 2000, to bude jednodušší, bude to mnohonásobně rychlejší, protože pravděpodobně jeden z důvodů, proč Monero teďka jakoby takhle rostlo, je ten, že Dash, jakoby, trvá to strašně dlouho, než tam proběhne ten private cent, trvá to klidně 24 hodin, zatímco v té 2000 je to optimalizováno. Vím, že to tam proběhlo těch 8 kol během třeba půl hodiny nebo jedné hodiny, což je obrovské zrychlení. A samozřejmě toho se bude hodně zrychlovat. Všechno se to bude hodně vyvíjet. Je to softwarový protokol a myslím, že to má budoucnost. Prosím? Mixing nestojí nic, ten je zadarmo. Jo, tak to vlastně díky tomu kóru a všem těm věcem je v plánu to dělat adaptivně. Když už někdo bude chtít spamovat, tak se zvýší poplatky a pak se zase sníží. Takže nebudeš mít šanci to dlouhodobě dělat. I tohle se dá incentivizovat. A to kóru teda určitě, poplatky jsou nebo nejsou? Říkám, že tam nejsou poplatky. A kvorum je... To je tady spojené s těma masterodama, s jejich fungováním a s tím, jak funguje tam ten konsenzus. Jaký je poměr těch poplatků versus emise nových dešů poplatků? Tak ty poplatky to bude asi hodně nízké. Protože jak jsem říkal, že kafe si můžeš koupit, pokud to někdo akceptuje, ani ne za haléř. Pak je tam ještě vlastně ty poplatky za instantní transakce, tam jsou v současnosti, což představuje několik jakoby desítek haléřů, když to přepočteme na koruny, což je samozřejmě hodně zanedbatelné. Ale tohle se teda bude snižovat ve 12 jedničce, tam se to taky bude nějakoby adaptivně dělat, že to tam v současnosti je to fixní v klientovi. Souhlasím, ale máš tam čtyřikrát větší propustnost. To znamená, že když to vezmeme jakoby dneska, tak dneska to bude zvládat čtyřikrát víc, než tam budou srovnatelné poplatky s Bitcoinem. A to už je solidní náskok, který se zvýší v té 12 dvojce. A pak vlastně díky tomu Dash Driveu a všem tady těm věcem by měla Dash zvládat stovky tisíc transakcí za vteřinu. A tak. Jakým způsobem Brantl do bude vás stovky tisíc transakcí za vteřinu? Jo, tak díky tomu shardingu, tak ta databáze bude nějakým způsobem sdílená, že nebudou všechny data, ale tam v podstatě, tohle ještě jako není úplně finální, jo. V té 12 dvojce, když jsem to pročítal nějakou dokumentaci k tomu, tak tam se počítá se systém, který bude fungovat podobně jako RAMky, nebo podobně jako procesory, cache, jakoby L1, L2, L3, nějaká úplně nejrychlejší paměť, která jako budeš mít data během několika milisekund, data, které budou trvat díl. Bude tam třeba možnost si trochu připlatit za to, abys měl prostě rychlé služby. Ne, ale ty transakce se musí teda někam uložit a musí tam zůstat. Čili bude blockchain, která má zůstat mnohonásobně rychleji. Bude růst, ale to nebude ničemu vadit, protože budeš mít incentivizované masternody. Už dneska, jak říkám, že je tam ta odměna třeba těch 80 nebo 90 dolarů a za to můžeš zaplatit docela solidní server. Musím říct,
A to se bavíme o dnešku, ale když bude prostě, když budou lidi takhle používat Dash, tak ta odměna může být v řádu tisíců, $10,000 za měsíc. A věřím, že za to pořídíš nějaké solidní data centrum a fakt jako tohle bude v pohodě. Díky té incentivizaci. Čili to teda nevadí, protože ty masternovy tam budou teda jako furt, ale budou zaplacený a běžný člověk to nebude mít. Prostě. Že ten blockchain budou podvěžovat ty masternovy, který vlastně to mají zaplacený. A jo. Běžný člověk to nebude mít, protože by to bylo všechno. No, tak běžný člověk si mohl, já si myslím, že docela jakoby stovky milionů populace si mohli dovolit koupit Dash za $4, koupit si tisícovku, $4,000 a prodit si Masternodu. Myslím, že tak spousta lidí udělalo. Dneska je to trochu dražší a i stále jakoby se můžou lidi nějak domluvit a investovat do toho jak jako i sdíleně. Takže v tomhle bych nepovažoval, bych to za nějakou velkou vstupní bránu. Pak je samozřejmě, když bude potřeba zvýšit tady ten počet těch masternod, třeba na dvojnásobek, čtyřnásobek, aby ta síť prostě byla decentralizovanější, tak se sníží ten vyžadovaný kolaterál. Ale jde o to, to nedělat předčasně, protože by se vlastně snížil odměnu, bylo by to nákladnější, to provozování masternode, a není to v současnosti vůbec třeba, protože já nevím, máme nějaké 4400 nebo 4500 Bitcoin Core klientů, které běží 24, nebo jsou v současnosti dostupné, Dash má prostě 4100 a myslím si, že to absolutně není jakoby potřeba dneska. Jo, vzhledem k tomu, že to není jakoby úplně fixní, je tam ta odměna pro ty těžaře, která vlastně, je tam ten Dark Gravity Wave a díky tady všem tímto věcem, tak se nedá říct, kolik to bude. Dá se říct, kolik to bude přibližně. Stejně tak ta pokladnice. Teďka se rozděluje 7449 Dashe každý měsíc. A bude se to snižovat o 7,11% každý rok, ta odměna. Někdy nějakému 14. lednu přibližně, to se bude snižovat a mělo by to být nějakých 16 až 18 milionů. Není, protože to není jako u Bitcoinu, že máš každý blok 12 a půl. Je tam víc proměnných, které to nějak jakoby mění. Můžu říct, že to je deflační, protože je tam ten pokles, je tam 8,1%. No, říkal jsem, že maximálně 22 milionů. Víc to rozhodně být nemůže. Ale že jich bude spíš mnohem míň. Jo, to pak chápu, já jsem nevěděl, mám mít. Jo. Já myslím, že je to teda všechno, tak děkuji, že jste přišli. Tak. Já teď děkuji, Honzo, za skvělou přednášku o Dashi. Bohužel jsem většinou části musel pobíhat někde po polis, takže já si ji rozhodně pustím ze záznamu. Děláme tady audio záznam a dneska máme i video záznam díky podpoře Dash. Mám tady ještě...